vyvedl takhle tebe někdo nějakou mystifikací? No jasně. Jo. Dostal jsem teda výbornou věc a to je tak jako třeba 2 roky, kdy mi volali z nějakého rádia, že je na mě, jakože jsou z policie, major tenhle ten se představil, nevím, co to bylo za rádio, a dostali mě. A že jsem jako dával, že jsou na mě tam jako nějaké jako obvinění, že jsem dával kouřit cigaretu a pít alkohol, že mají na to fotky. A já jsem si říkal, jo, no to jo. Ale jako to byla moje dcera a bylo to jenom jako, že abych jí to nedal, jenom jsem jako také dělal, že jí dávám tu cigaretu a že takhle to bylo to na křtu nějakých pohádek, co Aňa Gajsarová namluvila, vím o tom přesně, to fotili nějaký fotografové tam, tak jako aby byla legrace, tak jsem jí dával, když už jsem měl to víno v ruce a tu cigaretu, tak jsem to dával takhle tý svý dceři, který bylo AM 4-5 tehdy. Jako to. A tak jsem tak jako říkal, no, tak jako to není důkaz, že jo. Tam jako nemáte vyfocený, že ona by si šlukla nebo napila. To bych nepřipustil jako to. A teď jsem to tak jako dlouho vysvětloval, až mi řekli, že teda jsem teda ve vysílání rádia. Tak jsem říkal, dobrý, no, zatleskal jsem jim. Nechybí ti dneska, jako, mám na mysli jako posluchači, rádio toho typu, jako byl Limonádový Joe? Chvílema mi chybí takový to, ten režim toho ranního vstávání, kdy člověk vlastně přijede autem do rádia a teprve 20 minut na to se probudí. A někdy přijede pozdě a vysílá už po cestě. To, co se bavím s těma moderátorama, co vlastně dělají taky. A taková ta jakoby, taková ta zoufalost za tím mikrofonem, co udělám za 2 vteřiny, jako, a z toho se něco narodí. A takový to napojení, jak jsme měli třeba hodně s Tomášem Hanákem, takový to jako společný myšlení, kdy najednou přečte člověk nějakou zprávu z novin a hned v zápětí řekne, a už tady máme ministra financí, který nám k tomu řekne, vidíte, dobrý den. A člověk je postaven před roli ministra financí, aniž by jako to čekal. Tak tyhle z těch chvíle, to mi vlastně trochu chybí. Ale zároveň už jsem si toho prožil v tom rádiu tolik, že vím, že bych se, kdybych do toho zase vstoupil, že bych se poměrně brzo zase hned opakoval. Že by se opakovaly ty situace, ty modely, které jsme dělali. Ty jsi vystudoval právnickou fakultu, to je známý fakt, nikdy z tu praxi, pokud vím, nedělal. Ale vystudovat právnickou fakultu je strašně náročná dřina, ne? Dneska si jo. Ale ne. Já jsem to studoval ještě za bolševika a tehdy to vůbec nebylo tak těžký. Tehdy bylo potřeba vědět, kdy půjdou třeba na zkoušky takový ty dělníci, kteří to studovali při zaměstnání, a zajít na studijní oddělení a říct, já nemůžu tady v tom termínu, nemohla byste mě šoupnout tam k těm dělníkům. A mezi nimi člověk vždycky zazářil. A měl jsem pár takových vychytávek, no a já jsem vlastně během té školy chodil na tu konzervatoř Jaroslava Ježka. Jo. To pro mě byl cíl, to pro mě bylo to, co to a ta škola byl jenom prostředek, abych nemusel jít na 2 roky na vojnu, ale jenom na rok. No, ty jsi někde říkal, že jsi na tu právnickou šel kvůli tomu, abys nemusel jednak na vojnu a za druhé zvěděl, že musíš studovat něco, kde není matika. Abych nešel na tu vojnu. Abys nešel na tu vojnu. No. Ale dostat se na právnickou fakultu bylo strašně těžký v té době, ne? No to jo. Já jsem tam taky dělal zkoušky a nepřijali mě. Ale pak se otevřela taková možnost jít do 0. ročníku a rok pracovat v menze, vstávat v 5.30 a škrabkou v kotlích a vyvážet kosti a takovýhle věci. A tím jsem si udělal dělnický původ. A to už pak tak těžký nebylo.